Na ničem, v ničemném, ničem od věčnosti tu je. Říkám to jen vám. Vždyť neexistuje, kdo je tu jen pro sebe sám. Kdo myslí, to je nápadné, ale co ho přitom napadne? Ten nápad, co ho napad, a řekněme to krátce, byla prostě práce. To je dobrý zvyk myslit s tužkou v ruce a být vždycky času pán. Tím řídí se i revoluce. A tak tedy vznik první 6denní plán. Uvidíš nic, se měnit v něco. Ale zatím není pranic vidět, je tu tma jak v pytli. Tvořit po tmě, no, mohl by se stydět. Znáte některé, co na ponejprv chytli? Mě to žralo, vás to hnětlo. Pán Bůh na tom lépe není. Vykřik do tmy, budiš světlo! No a bylo světlo. Čert černé oči vykulí. To koukáš. Na té ceduli je psána slavná věta. Začíná se pracovat na stvoření světa. Co to bude zač? Koule? Boule? Míč? No to bude prýma mač. Tamhle je roh. Branka! Tyč! To je práce nohou, víš? Anděli, toť božský styl. Hop! Hurá! Pane Bože, píš! Výkop! Ten, pane, byl! Ta faleš, ta rasance. Uol! A už je slunce ve brance. To byl fofr. Rohlíkem z rohu střílí roh a pumlíč lítá do kouta z koutu. Pozor! Uhni! Ach, A máme měsíc v autu. hvězdičky, hejbejte se, dejte se honem do tance.
tanečnicem. Radostně jak na plese, tancujte, radujte se. Kol slunce oběžnice, kroužíce ladné kružnice, obíhaj v ekliptice, nestále jsou stálice. Ke hvězdě hvězdu hýže, nade vší možnou pochybu, smyslný zákon tíže, všechno je hmota pohybu. To je ten rytmus práce, nejstarší píseň o míru. To je ta gravitace, milostný zákon vesmíru. Ten zákon praví krátce, veselé hvězdy tančete. To je ta gravitace, nejstarší valčík na světě. Hodina H, minuta M, vteřina V, amen. Položte základní kámen. Kam ten kámen dám? Kam? Ta se věčně nosí. Když se točí v čase, tak jí vržou osy. Póly jí prý bolej, potřebuje olej. Písek si melem a melem na Alpy, na Karpaty. Zem popne se v úhlu smělem od špičky do Horpaty. Co počít se zbytkem nemá páru. No tak to vysypte na Saharu. Ten navrch, jí návrh, stavitel vesmíru na míru a glajchu připevnil až na vrch, na střeše světa a míru. A glajchu připevnil až na vrch, na střeše světa a míru.
Dílčí krizi musí každý zažít a tu horkou chvíli třeba něčím svlažit. Na 2 díly vodíku, vždy 1 díl kyslíku, to je nápoj pro bohy, postaví tě na nohy. Co to bylo? Kdo se podá? Pitná voda, pitná voda. Nevidíš se? To je škoda. Co pak hledáš? Samá voda, samá voda. A tu tvůrce napadlo stvořit kráse zrcadlo. Krásu nepřeje čert druhu. Plivne a vznik pojem kruhu. Od pohoří teče k moři Dunaj, Labe, Odra. A v tom moři, které stvoří, voda má být modrá. Voda modrá s krajkovinou, bílé vlnky po ní plynou, houpají se ve válku, jako stádo beránků. Led je z vod, z ledu loď, u ní stojí lodivod, moře lán, lední pláň, prázdný lodní kapitán. Moře lán, lední pláň, prázdný lodní kapitán. Proměnlivo. Vítr, déšť, to pro léto. Bouře, nešť. Oblačno, stálé počasí, červánky vítr ohlásí. Stoupejte vzhůru, mí beránci, zneste se něžně na oblohu, zvlněnou elegancí. Dělejte radost, pán
Hvězdy a malé hvězdičky, láska vše v klubko splétá. Milujte se, mé dětičky, v tom je ta sláva světa. V tanečním kružte pochodu vyzývá klampač Tesla. Bratrství, rovnost, svobodu, ta hesla láska nesla. Bratrství, rovnost, svobodu, ta hesla láska nesla. Bůh se na zem zadívá, zem je smutná, šedivá. Do hor, k moři, na pláž, na sníh, světla, stíny, všeho krapet, v horku, v zimě, pro pláč, pro smích. Pán Bůh schválil vzorník tapet. A teď pokračujte sami. Moje úcta a Bůh buď, a totiž já buď s vámi. Myslím, nevím dál, co bych ještě udělal. Sem tam 4 lístky, hochu, není žádné neštěstí. Vždyť má v sobě kouzla trochu náhoda, co vypěstí.
Myslím, nevím dál, co bych ještě udělal. Myslím, nevím dál, co bych... Točí se kola, točí se v kolo toči. Stvořitel nesmí být líný, kroužiti z hlíny a sliny. Pořáde jiný a jiný, obliny, vypukliny, ovály, válce, koule, jablka, hrušky k doule, aby bylo vidět všady, všechny přírody vnady. Ten meloun jsem měřil hodinu. Je pro vícečlennou rodinu. Co pak jste si udělali? Někdo kazí, mojí malý, vaše dílo ve zlé vůli? Ne, my pláčem nad cibulí. Ďáble, pohleď na to. V brázdy sil jsem ryzí zlato. Kam pohlédneš, pane Voukol? Já už zasil černej koukol. Vida, už kvete záhon celý. Teď začne včelí volenka. Na tuhle jsme zapomněli. No, tak ať sluje pomněnka. Točí se slunečnice, v pořádku světa stálem, za velkým sluncem málem, za sluncem ideálem. Za velkým sluncem málem, za sluncem ideálem. Pozor! Les zákryt! Duby rozvětvit! Smrky přikmenit! Lípy košatit! Aleje podle cest o 106 kvést! Rosteme si pěkně v řadě. Rosteme si pěkně v řadě, Jeden k druhému se řadě. jeden k druhému se řadě. V lese na zahradě. V lese na zahradě. Rostem na parádě. Rostem na parádě. Kdo zachová řádně řád,
kdo zachová řádně řád, ten dostane za to řád. ten dostane za to řád. Co si může kdo víc přát, z našich řad se rodí řád. Co si může kdo víc přát, z našich řad se rodí řád. Nohy nemá, to mi vadí. Ďábli je to plémě hadí. Oči slabé, jazyk vedví, rozum křivý, chladné ledví. Pekel je to splozenec. By prohlédla dáme zmí párek minus dioptrií. A tak vznikl brejlovec. Osm noh, no vy jste pil. Vy jste normu překročil. Tohle to vám musí být vhod. Poprask praposlední módy. To je frak na celý život. Roste s vámi jako z vody.
Pán Bůh jednou stvořil jednu vpředu s dírou pěknou bednu. Zamířili na skupinku usazenou na stupínku, ale jak to vždycky bývá, v tom je spolehlivý háček, skupinka se neusmívá. Pozor, teď vyletí ptáček. Nevznik tehdy sice Kodak, ani foto jiných značek, ale čimčarara, kokodák, hlíd k nebi první ptáček. Ajcem drajcem, přisám Allah. Položte mě do hrobu, když se hodí tenhle valach pro masovou výrobu. Chameleon, krab a štírek, to jsou samé čertí žerty. Ďábel, kroutě si svůj knírek, dodal je sem bez oferty. Štěstí, že to brzy zhléd. Dávno jsem ti říkal o tom, zachovávej slovosled. Nejdřív patník, psa až potom. No podejť, škola začíná. Hele, tuhle to je. Rasa panská. Černé skvrny v bílé srsti, nazývá se doga dánská. Máme osud fauny v hrsti. Lvouny z pólů, šelmy z trópů, učí všechny zvlášť i spolu a pak za pomoci stropu mouchy chodit hlavou dolů. No na tom přece pranic není. Co pak tady osla trudí? Zas už chyběl na školení, nebo věda ho už nudí? Neučil se, jak se sluší. Vykrákal jsem jemu uši. Dlouhé uši oslu sluší. Bude slavnější, než tuší.
na to, aby byla vědma. V průsečíku kolmic střed má vždy vepsaný šestihran v trojúhelník rovných stran. I ďábel vyšel z pelechu, chce záští s vědou míchat, učí je dělat neplechu, bezbrané tvory píchat. Na tenhle vývoj Bůh je krátký. Zpátečník pochoduje zpátky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rechts. To přec poznáš v oka mrku křížkované vysoké C má jen žirafa v svém krku. Neomylný, mylně, vece. Zvířátka, hejbejte se, bez práce nejsou koláče, radostně jak na plese, bez tance nejsou lívance. Ke zvířeti zvíře blíže, nanevším možnou pochybu, smyslný zákon tíže, život je hmota pohybu a to je ten rytmus práce. Nejstarší píseň o míru, to je ta gravitace, milostný zákon vesmíru. Hele bandu uličníků, počmárali tvorstva idol. Na slunce vlez po žebříku, vem si na to sebou si dol. Anděl čistý jen to sviští, slunce je zas bez poskvrny. Jeho tvář se zase bliští až na 3 sluneční skvrny. Spustit řeky, spravit chyby. No,
To je práce, to je schonu. Zvýšit efekt. Křtít velryby, co to stálo milionů. Milujte se a množte se. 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 Páru, jdeme v páru, kam nemáme páru. Tam, kde se smí parkovat, budeme se parkovat. Nelze žít po staru, budeme žít v páru. Jen nás pár, jen páru pár, život není suchopár. Podle téhle kresby hádám, na řadu teď přijde Adam. Pán Bůh roli přidělil mu v příštím díle toho filmu. Milujte se a množte se, to je píseň světa. Milujte se a množte se, je v filmu první věta. No bodejť, milujte se a množte se. Milujte se a množte se, ať tvorstvo ráje zkvétá. Milujte se a množte se, života určí meta. Berte se a žerte se. Milujte se a množte se, to je smysl párku. Milujte se a množte se, dar nejkrásnější z dárků. Berte se a žerte se. Milujte se a množte se, vždyť svět je tepr chvilku. Milujte se a množte se, učte se na sopilku. Milujte se a množte se, učte se na sopilku.
Svatozář komu naskočila, chybí mu jedna pracovní síla. Myslím, nevím dál, co bych ještě udělal. Velcí nebývají skromní. Každý dělá, jak co umí. Bohové i bohorovní ti umění nerozumí. Kritik, který nápad rdousí, ten má takovýhle fousy. Žáčci pochopili z bystra, chválí vděčně dílo mistra. Obraz muže dvojí tváře, ruce levé jako háky, zle pohoršil hospodáře, ač nemá rád pravičáky. Kreslí jako Pán Bůh sám, nedovede pranic svorat. Má to švih a styl a rám, obsah, formu, vše akorát. Lepu, z koberce se vznáší prach. Co stál prachu, ach ich, ovej, ach. Obrátíš, jak obrátíš, prach, si v prase obrátíš. Míchám člověčinu hmotu. Vodu čirou vodu s prachem spod. Vodu s prachem, s vodou prach, něco vznikne, žádný strach. Válím, válet, to je vlastně sport. Je to těsto jako dort. Až budu míti dost, uválím si první kost. Sázím, formu nutno všemu dát. Normu, jednu normu, jeden řád. Malý chtěl, i obří chtěl, obratel jak obratel. Stavím, s úlohou se s vervou rvu. Stavím tvora z masa i z nervů. Středností i jiný fakt, a už teďka mám ho rád. Máte rozum? Člověkovi dává to rozum. Člověku by ulehčilo žití, kdyby měl co knoflík, obratel k použití.
Třeba netušíte ani, jak slavné chvíle jste teď svědky. Adam za všechny vaše prapředky dostal první pomazání. Kotlety, kolínka, svíčková ramínka, špička a plecko, to není všecko, plecko, špička, krkovička. Jazyček, pečínka, stehínko, ledvínka, pličky a šunky, šunky, pličky i nožičky. Srdce je trumf. Definici má mý nartu, jaký člověk takovou má kartu. Co mu platné, že zná číst, když má v ruce prázdný list. Člověk, sověk, lidstva metla, dej mu karty, už ti hraje betla. Od píky ať piká za piky, rodrefy do nebe netrefí. Rádi přizdi lidstvo hyzdí nesem, esem. Co jsi mu dal? Koule trefy A co dáš? Mariáš A čím bude? svršek spodek A co dál? krát. V ruce má své vlastní party, kdo nemá ani trumfa v kartě, co jsou trumfy červené, červené je srdce mé. Kam pak patří srdce mé, na levici, protože je červené. Na levici, protože je červené. Mimo svaly, kromě cév, člověk má pár metrů střev. Do břicha mu od vás vlevo zašil ďábel slepé střevo. Podle plemen, barvy pleti, každému lze vyhověti. Dvouřadový oblek pánský elegantně muže šatí. Úbor je kvis velikánský, největší je problém gatí. Podle plemen barvy pletí nelze však všem vyhověti.
Sláva, sláva, je to kluk jako Buk. Sláva, sláva, je to kluk jako Buk. Kluk ten dělá klukoviny, pro všechno je od hodiny, ať je rád, že je rád, budeme si spolu hrát, ať je rád, že je rád, budeme si spolu hrát. Sláva, sláva, je to kluk jako Buk. Sláva, sláva, je to kluk jako Buk. Kluk si ví, hraje rady, umí stavět z písku hrady, my jsme rádi, že jsme rádi, budem jeho a kamarádi. My jsme rádi, že jsme rádi, budem jeho věrní kamarádi. Ještě vlasy, manikýra, vousy, šampon, zástřih, knír, fazonka a pedikýra, masáž, zábal, elixír. Nikde není telefonní seznam. Otce nemám, matku vůbec neznám. Kde já se koho dovolám, když na světě jsem sám a sám. Otce nemám ani matku. Věčnost čekám na pohonnou látku a věčnost čeká člověka. Já čekám, čas však nečeká. Když má naspěch jako vítr, dej mu dožil, aby ožil 5krát litr, 5krát litr. 1 litr, 2krát litr, 3krát litr, 4krát litr, 5krát litr, 5krát litr. Síra šetří, světla šetří, do chladiče vodu dej, od do startu svolej, partu povolej. V každém stroji srdce tíká, zvyká si i pneumatika váhy muší, že má duši. V každém stroji srdce buší, vše co lítá, jak se sluší, má svou duši. Na mou duši. Žije, kýchá, kouká, dýchá. Přecházejte na zelenou. Dýchá, chodí, žije, kýchá. Zastavte se na červenou. Jaký byl váš první dojem? Nemá o ráji ni pojem. Mluvíte česky? Slovensky? Parusky? Sprechen Sie Ost? West? Deutsch? English? American? Italiano? Esperanto? Parlez-vous français? D'amour? K děcku níž a s děckem výš, s malým je vždycky kříž.
stojíc na života prahu, vypilo by mléčnou dráhu. Když je jedno, tak si vyber. Váží 125 liber. Adámku náš, na co čekáš? Když si počkáš, tak se dočkáš. Moře práce, pomluv řeka, to tu čeká na člověka. Člověk, to je program pro věk. Adámku náš, hajej, dadej, teď si malej, budeš velkej. Kdo byl velkej, bude malej, každej mladej bude starej. Čímže, synu, budeš? Inu. Faraonem krokodýlu, těch, co plavou v řece Nilu. Po potopě pluje archa, budeš deště patriarcha. A co ještě kromě deště? Státníka se ani vindru, nedáš ránu bez cylindru. Bez rukavic a bez fraku, co prezident od tučňáků. A čím potom? Sni si o tom. Surrealistů pak papež, byl jsi a budeš chápeš. Jednou třeba, co vím, povím, ve hře králem žaludovým. A co dále mimo krále? Zde slouhu pán či slouha pánů, starosta všech tulipánů. Nohy křížem má šat koček, kníže soft mi levoboček. To se málo tobě zdálo. O kurkových sezon králem, budeš velryb admirálem, ale navíc konzul opic, či muezín od slunečnic. My. Rovnoběžky se protínají v nekonečno. Lháti bych se styděl. Právě jsem to viděl.
Není dobře člověku hnedka začít v pravěku býti sám a sám. Já ti společníka dám. Hleď na tu eterickou bytost. To je kost.
Ona krátce operace hotová je hnedky, ale ty následky. Blahopřeji. Holka se vám narodila, váží 63 kila. Mám mě ráda, nemám. Adam. Eva. Mademoiselle či madame. Vše svítí, zpívá a voní. Teď on a ona jsou oni. Nedělička, neděle, to je krásný žití. Jak si kdo svět ustele, tak se bude míti. To není, příteli, žádný žert, že nikdy, příteli, nespí čert. Milujte se a množte se, to je píseň světa. Milujte se a množte se, toť filmu první věta. Milujte se a množte se, ať tvorstvo ráje zkvétá. Milujte se a množte se, života tvůrčí meta. Milujte se a množte se, to je smysl párku. Milujte se a množte se, dar nejkrásnější z dárků. Milujte se a množte